téhle bordel tady v podzemí. Já kdybych měl, já mám 9 čípů. Bábo. My se tam nevyjde s tím kloboukem, co sakra mám nataženo na prázdno. A to bude vyplejtvaný šíp a já ho můžu sebrat, jo? No jo. Něco tady v dálce chrochtá, to mě ale vůbec nezajímá, protože mě zajímá jediná věc, a to železo a zlato. Chvíli mi zase dojdou pochodně, tady je železo a bedna. Co to tady zkoušíš? Na koho to? Komu strkáš hlavu do pavučiny? Jsem si to s ním nestihl ještě pořádně vyřídit. Co to tam je? Každopádně tady zase rachtá ještě někde. Kostě. O zombovi ani nemluvím, ten tady permanentně někde chroptí. Tak. Tohle nechci. Co? Endermana jsem slyšel. Železo, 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 takže kolik těch želez potřebuju? Ne! Ježíši, počkat, já si ještě mám bednu, jo, tady to tohle, rozbiju jí. A i tam budu muset skočit, když jsem si to tam natěžil. A pak budu muset vylíst zase nahoru nějak. Jejej, sakra. Eu. Tak jinak. Tak ty mě budeš tak dlouho otravovat, že tam k tobě vážně vlezu a rozsekám ti tu kostěnou hlavu. Tak. Tohle to tady zazdít. To jsem si pomohl. A tady jsem viděl někde něco, co chci. Se kopé hrozně pomalu, tak. Tady další. Když si tady takhle stoupnu, tak tohle asi taky. Tady to je asi železo. To je asi všechno. Kolik mám toho? 27 uhlí, takže to si ještě vemu tady to, když je tady takový klid. No a mohl bych si přibližně spočítat, kolik potřebuju železa. Co to mačkám zase? Takže, když mám dvě patra, jedno bylo 3 kostky dlouhý, druhý bude o 2 víc. To je 5. Počkat, druhý. Ale to už mám. 3, to bylo první. 4, 5, to už taky mám. Takže 6, 7, 7 krát 7, 49. 49 kostek a každá kostka krát 9. 49 krát 9, to nevím kolik je. Takže řekněme 50 krát 10, to je 500 kostek. 500 kostek železa. A já mám jednu desetinu z toho. Tak jako kdyby bylo kde těžit, tak by to šlo. Ale stejně. A to je jenom jedno patro. Já potřebuji ještě to druhý. Ale zase mám už polovinu postavenou. No stejně si myslím, že by to nestačilo, těch 500. No teda ale... No. Možná to zvládnu. Ale nevím teda. Moc se mi to nelíbí. Ale zatím pokračuju. Kostě, nevím. Zabít, všechno zabít. Nepotápěj se do těch šutrů, není to zdraví. Zlato, to se hodí. Co to je tady? Asi tady
po požeru. Tak ten chroch tady měli začíná líst na nervy. Železo. Ha! Chtělo se mi schovat na strop. Tady je nějaký doupě. Někde. Už to nemůžu sbírat. Proč je nesu se z blbostí? A hovadiny. Se takhle radši rozdělím. Tak. Tamhle je železo. A mně se chce kejchnout. Kde jsou? Já snad tam se podívám. Nahoru a dolů, nebo já nevím. Po celou dobu, co tady chodím, tak celou dobu chrochtají. Podívám se sem nahoru. Jestli tam něco je. Nic. Podívám se dolů. Nic. Do strany. A teď to slyš... Co to? Kde jste tady vzali? Aha. Normální. Ta. Jeskyně. Světlo. No to je nějaký kas. Tam se půjdu podívat teda. Za chvíli. Vypadá jako světlo. Už mám jenom 9 pochodní. Já se tam jdu podívat nejdřív, protože pak zabloudím a už nezjistím, co to bylo. Tak, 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 tak. Ha? Koukám, že to nezjistím ani tak. Podvod. Což to tady takhle odkopnu. Teď už to vidět nebude, že jo? No, jaká je tady výška? 30. Tak chci tam jít dolů, nebo není to náhodou to, co jsem tady zaplavil ze zhora? Ne, to vytýká dáme odsaď. No tak sem zatím nepůjdu. Tu jemu na druhou stranu. Teď jsem to ještě neprozkoumal, no to tady není co zkoumat, takže jdu sem. Kolik mám uhlí? 42, to je dost. Co to je zase za cestu tohleto? No, tak to se mohl jít teda tam tudy. Fuj, voda. Někde na zemi nic, na stropě. To bude slepý, to už to vidím. No, jasně. Stejně musím tam. Ještě si musím stavět cestu. Co to zase je? Zaměřuju klacky pod nohy furt. Tak, kam jsem to chtěl? Tamhle někam. Ale odradila mě tahle voda, takže... Teď musím ještě vyvraždit. On se tam hasí v té vodě, že nevybouchne. Ale když jsem s tím jednou počítal, tak samozřejmě vybouch. Tak půjdu nejdřív nahoru.
Tak tady seš ty. Pojď. Pojď. Na smrt. Ani si neťuk. Zase voda. Hele, železo. Ani to nemlasklo, že jsem to zežral. Nebo jsem to nepostřeh. Teď jo? Já nemám pochodně. Tady to je slepý, že jo? Nic tady není. Kde mám dřevo? Takhle. To jsem toho moc nevyrobil teda. 32? No, to není málo. No, tak já jdu sem, tady to bude asi taky. No, to bude taky slepý. A stejně něco rachtá. Teďka musím zase do vody. Tak, tohle bude slepý, to je jasný. No, i to říkám, že to povede do 50 různých míst. Tamhle je železo. Tamhle je kostě. A tohle je slepý. Já věděl, že něco slepýho tady bude. Kdyby se tady dal najít nějaký železný důl. Tam jsou kostlivci, nebo no jo, jsou. Jedno železo a dva kostlivci a ten creeper. To je úspěch teda. Tady nic, prostě nic. Ale by tam dole byla voda, tamhle je, ale tam se netrefím. No, se tam musím skopat. Se nedá nic dělat. A kam tohle vede? Aha, tamhle to končí. A skončilo by to mojí smrtí. Ne, to bych přežil. Ale úplně jim tam nechci skákat do hlav. Tamhle to vede až na zem, tak se skopu tam. Moc bezpečný mi to nepřipadá teda, no, ale co se dá dělat. No, tenhle Jouda už mě vidí. On mi zhasnul. Dobře. Pojď sem. Tváří v tvář. Ještě něco? Bych řekl. Objevil jsem malý železo. To sem, kolik toho mám. Jeden. Málo, málo. Sem asi zapluju, protože tady nic nenajdu, kromě nějakých želez. Tak, co je tady dál? Tady to taky někam vede. Je to jenom nějaký takový falešný vles. Je to falešný všechno. Tak tady to mi se nalákalo. To musím spadnout. Kostlivec. Tady už jsem byl. Tady už jsem byl, ale nebyl jsem tady všude. Třeba tam jsem nebyl. Hele, ty budeš tak dlouho machrovat, až ti ukážu, jak se to dělá. Tak. Ani železo tady nehlídá, to je hrozný, ty kostlivci dneska vůbec nic
No, dokonce je to slepý. Jak jsem hluboko? 20, to by šlo ještě níž. Tak jsem voklikou došel zase tam, kde jsem byl. Ježiši, kde vy se tady berete? Tak já jdu sem dolů. Tady je tma, tady jsem ještě nebyl. Ježíš Maria, tady je. Já tady jsem zaplul dolů a už jsem to dál neprozkoumával. No jasný. Jo, tamhle na to jsem koukal, co to tam je. No, takže teď jsem šel tam, takže teď půjdu sem. Tady je láva asi. Aha! No, kam jsem se to prokopal? To rovnou prozkoumám, když už jsem tady. Nikam nevede, tak si to tady označím. Vrátím se. Tady můžu zase zajet dolů, takže já tam zajedu. No a je to úplně na prd, takže zase vyjedu. Tady jsem zašel dolů, tudy jsem tamhle, je to jasně. Takže tady to mám prozkoumaný. Takže už zbývá jenom tahle cesta. Zjistit, co to tam je. Aha. Takže mi jich zbývá víc. Takže tohle bude slepý. Jasně. Ale je tady železo. To je nejdůležitější. Kdyby mě měla vytýct na hlavu láva. To tady vyžeru. Půjdu sem a já mám hlad a tamhle už jsem byl. Kolik tady toho teče? Dí. A hele, bedna! Někdo tady syčí někde. Kde byl? Kde byl? Creeper? Chtěl se odprásknout. Tam se můžu podívat, ale tady jsem byl, tady jsem nebyl, sakra, to je komplex. Ježišmarja, kolik to má rozvětvení, tohle mi spadne dolů, to ne, to nemůžu dopustit. Uou. On se otočí, jede pryč. Sem. Jedno železo, no, to je vývar. To je teda vývar. Kolik mě si to odpráskni, tak já nevím, jestli mám jít sem nebo tam nebo kam. Půjdu tam. Kostě. Nějaký načatej nebo co? Uhlí. Ale už jsem jako dlouho nic pořádného nenašel, nebo pořádného. Nudí. Možná by bylo lepší najít nějakou normální, nějakou jeskyni. Tam se tam možná to železo vyskytuje častěji.
jsem byl. Tady jsem nebyl. Mám jenom dvě. Se schovám za roh. Musím vyrobit nový. Aha, takhle ne. Tady mám tohle. Čekal, takže klacky vyměním za kytky. Jsem tam chtěl jít, že jo? Mám takový dojem. Já tu vodu nesnáším. Ještě jde ucpat. Co je to tady zase? Něm. Setkání po letech nebo co? Akorát ty kostlivci přišli už o dost později, no. Ne. Támhle to? Ježiš, tady nemá člověk chvíli klidu. Všechno, co udělal, jo. A dneska už ty creepři nejsou, co bývaly. Vyvorá jednu kostičku. To si říká creeper. No. Tak půjdu to vyčistit sem, když oni nevědějí, co dělat. Oni jsou tam v pasti. Cenu tam vůbec chodit? No nemá, no. A hele, díky tomu jsem objevil ale tohleto. No to už cenu má. Ještě něco? Takže, tady to někam vedlo. Takže tamhle ještě můžu jít a tamhle. To nikam nevede. A ne, vypadá, že ne. Tohle ale na tom nebude o nic lepší. Tady nemůžu ani popojet kvůli hlavě. Tak. Co to tady je za prostranství zase? Bába, jak se ti hoří. Jaká odolná. Jak se z ní bublá. No jí to nevadí, nebo co? A jí pomůžu. Co? Nehořlavá bába? To jsou věci dneska. To člověk všechno nevidí. Jo, diamanty. A já je nechci, ale. Leda. Já jsem z nich taky mohl udělat kostky. Ježíšmarja. Já si z nich tady vyrobím nějaký brnění, který jsem celou hru nepotřeboval. Je, to mě taky mohlo napadnout dřív. No. Hrál si na bábu a neměl na to. Nepřístupným terénu. No, co se dá dělat? No, přece to tam nenechám. Ale říkám rovnou, že jestli mě teďka něco schodí a já tady schořím se vším tím, co jsem už nazbíral teď, tak už to dávat dohromady nebudu. Tolik věcí, ten maják tam zůstane prostě nedostavěný. Takže jeden diamant, počkat, druhý, třetí, počkat, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý.
No. Fuj, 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 fuj. A já tam chci dobrovolně skočit. Kvůli nějakému blbýmu diamantovi. A 7, 8, 9 diamantů na jednom místě. Teď nevím, kolik byl můj rekord, jestli 8 nebo taky 9. A to radši takhle udělám. Tohle se žeru normálně. Tohle taky. Už tady nic není a rychle pryč. Pryč, pryč. Oh. To je nějaký nebezpečný. Počkat, tamhle se, bych se ještě mohl podívat, tamhle je zlato. Počkat, tady ty vody tolik. Nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad, tady ještě promenádovat. Máme nějaký zlato, k tady ty vody přidám ještě. Jo. Počkat, tady jsem to zlato někde viděl někde jinde. Tady. Kvůli jednomu zlatu tady blbnu, fuj, toho jsem slehek. Vidlák. Fuj. Ale zjistil jsem, že tamhle je něco, co chci. Zase nad lávou. Moc teda. Kam jsem to šel původně? Původně jsem šel sem, ale to... No dobře, no. No tady už je toho trošku víc. Už se trochu vyplatilo, ne, tamhle se asi podívá. Ale až za chvíli.